Dobrý den, vážení diváci. Blíží se naše čtvrtý narozeniny. Krom toho jste mohli vidět naší stou recenzi a taky se blíží den pic. Takže tyhle ty tři příležitosti teďka chci využít k tomu, že vám zase něco povím o tom, jak se Metrobus má a jak se bude mít, jak se mám já. A budu vám zase mluvit takhle hezky přirozeně, protože doufám, že si to užíváte, že jsem ve skutečnosti trošku jiný, než jak se prezentuju na videích. Takže než zopakujeme, co jsme za poslední čtvrtý rok Metrobusu zažili. Vydali jsme velkou recenzi Dlabačova. To je velice zajímavé místo, kam doporučuji se podívat, protože tam brzo zboří takový ten mostek, který tam je. Pak jsme vydali noční recenzi Vyšehradu. A pak vyšla ta stará recenze Černého mostu, což bylo asi ne největší video, který jsem kdy udělal, ale byla to největší recenze, co jsme udělali. Tím, že měla dva díly, tak jsem tam rozebral mnohem víc než při normální recenzi a bylo to prostě takový zajímavý. Je to asi největší, jako, nebo ono to není nejvýznamnější úzel v Praze, ale je jako fakt zajímavý tímhletím svým zpracováním. Dneska jede vlak, chviličku. Ale to nebylo všechno, jo, co jsme zažili v posledním roce. Vydali jsme dva making of videa, jak se točí recenze a jak se točí Express. Takže díky tomu se mohli vidět, jak takový natáčení probíhá, že nám to trvá docela dost času, že se toho účastní docela dost lidí a to jste ještě nevěděli, jak se píše takový scénář, nebo jak se to pak střihá. Takže aspoň tušíte, jak vůbec to natáčení u nás chodí. Vyšlo pár vlogů, ještě něco významného vyšlo. Nevím, dosáhli jsme 1000 odběratelů na YouTube. To je takový číslo, který já nemám úplně rád, ale stalo se to, uznávám to. Pak jsme přijali novýho redaktora, Rafaela. Pravděpodobně budeme mít i nějaký další lidi teďka na Metrobusu, což všechno vede k tomu, že by mohlo vycházet třeba víc videí nebo aspoň různější videa, než do teďka vycházeli. Což souvisí i s tím, že jsme dosáhli z té recenze a něco se malinko mění. Ale ještě než se k tomu dostaneme, tak mi dovolte, abych poděkoval lidem, kteří za poslední rok pro Metrobus dělali. Je to Drufax, který moderuje Express a stojí často za kamerou, ale nejenom to. Rád bych mu poděkoval i za to, že natočil dva vlogy a natočil dvakrát to making of, za kterým stál on a jinak by to asi nevzniklo. Pak děkuji Fradovi, který stojí mnohokrát za kamerou a taky se naučil psát recenze. Teďka stojí jaky za kamerou. Pak tu máme ještě pana Šuberta, který píše scénáře do Expressu, což je taky velice významná činnost, bez který by asi ten Express jinak nevycházel. Máme tu Tadáše Havlíka, který nám zařídil doménu metrobus.cz, na kterou se můžete podívat, už je jednoduše zapamatovatelná, metrobus.cz, to jsme do té doby neměli. To jsou asi všichni lidi, co pro nás pracovali, že jo? No, Rafael samozřejmě, ale tak ten natočil jedno video, tak tomu poděkuju zase za rok, až je natočí víc. Ale jo, taky děkuju, že se k nám přidal. Tak, to jsou všichni lidi, co vlastně pro nás dělají. To není stolik. Tak, další téma. Blíží se den pit. Tuto sobotu, 14. dubna, jo, probíhá den pit v Letňanech. Ta akce už po druhý organizují ROPIT. Stojí tam prostě hodně autobusů, všech různých dopravců, můžete se podívat na dispečing, mají tam pivo tam je, no to je zajímavý. Když byste se zeptali, jo, těch organizátorů, tak normálně na dnech otevřených dveří dopravního podniku se neprodává pivo, jakože z bezpečnostních důvodů. A ROPIT to nechápe, ten si na svý akci prostě prodává pivo. Tak to jenom získává moje sympatie, tomu jsem se nechtěl věnovat. Každopádně to důležité je, že na tom dni pit budeme my, což jsme byli i minulý rok, ale teďka toho využijeme v tom smyslu, že se tam s váma můžeme potkat. Proto vám to říkám takhle předem. Nebudem tam žádný konkrétní čas, my tam budeme totiž celou dobu a asi nás potkáte, že jo, buď podle velké kamery, nebo podle našeho modrého trička, nebo jestli máte paměť na obličeje, kterou já nemám, tak nás třeba taky poznáte. Pokud nás potkáte, můžete si koupit odznáček, když nám řeknete heslo, který teďka vidíte tady dole někde, tak vám dám slevu a bude to stát 25 korun. A druhá věc, když nás najdete a poprosíte si, tak vám dáme samolepku s logem Metrobusu. A můžeme se vám podepsat, zeptat se na vás,
Když budete mít něco zajímavého co říct, tak i můžete být ve vlogu, který tam budeme natáčet. Jako minule byl třeba pan řidič Arivy střední Čechy, jestli si pamatujete. Takže tam vás zveme, můžete nás tam potkat, myslím si, že to není tak špatná akce a je blízko, že Letňany. Máte metrem kousek všichni. Tak to byla pozvánka. A poslední věc, která vás asi nejvíc zajímá a proč se na tohleto video díváte. Co vlastně bude teďka? Asi jste si všimli, od té doby, co vyšla poslední recenze Černého mostu, myslím jako recenze se mnou Černého mostu, tak žádná recenze se mnou nevyšla. Místo toho vyšla jednou výluka, pak recenze s Rafaelem, teďka vyšel tady komentář Palmovky, což taky není úplně recenze, vyšel Drufaxův vlog. Tudíž si můžete říkat, že možná ty recenze vlastně jako už skončily. No, a já jsem se to snažil v těch komentářích popřít, že ještě budou nějaký další vycházet. Tak jako tak zhruba to je. Nicméně má se to tak, že já už jsem napsal nějakých 90 recenzí, tudíž bych se rád teďka od nich trošku odpočinul. Když pravděpodobně teďka nějakou dobu nebudu psát a natáčet recenze. Já. Ale, jak jste viděli, máme tu jiný lidi, který je můžou psát a můžou je natáčet. Tudíž bude vycházet menší množství recenzí zastávek než doteď a budou dělaný zase jinýma lidma. Uvidíte zase prostě trošku jiný pohled na svět než ode mě. Cože? Můžete se přidat. No, můžete se přidat k nám, ale to řekl ještě na konci, čekej. Bude vycházet Express samozřejmě dál, na tom se nic nemění, každý první pondělí v měsíci. A co budu dělat já, se ptáte? Já budu dělat recenze něčeho jiného. Tak jako jsem přemýšlel, co ještě zajímavého je na dopravě, co se dá rozebrat podobným stylem. Co se dá rozebrat podobným stylem jako zastávka, a není to zastávka. A přišel jsem na takový objekt, který se nachází v Praze asi 20. Jsou trošku vejš nad zemí než zastávky. No a ty přesně zkusím rozebrat. Uvidíte to během pár týdnů. Vyjde první série a tohle bude jenom krátká série, protože jich je jenom asi 20 v Praze. Takže krásně projdu. Takže to je to, na co se ode mě můžete těšit. Hned to vyjde, hned se to stihnu napsat a krom toho se budu snažit mezidobí i dělat nějaký ty výluky. Už jsem začal, chystáme velkou reportáž výluky na Zenklově, která vyjde až po konci té reportáže. Ale bude velká, velkolepá. Cože? Která vyjde po konci výluky. No, po konci výluky vyjde, ano, samozřejmě. Splet jsem se. No, nějaký tematický videa, nevím, ale tyhle ty komentáře bych mohl dělat, jo, co dneska vyšel. Uvidíme. No a jak vám asi došlo, jak tyhle ty videa stále budou vycházet v úterý. Tudíž už nezaručujeme, že vyjde každé druhé úterý recenze, ale stále zaručujeme, že každé druhé úterý vyjde nějaký dopravní video. Dokonce teďka vidíte, že vycházejí každý úterý, tak to není pravidlo, zase zpomalíme časem, ale budeme se snažit vydávat aspoň každý druhý úterý, nebo častějc nějaký dopravní video, který často bude recenze, případně to nebude recenze, ale bude to něco tematicky podobného. Takže na to se můžete těšit. Můžete to sledovat všechno na našem YouTube, když si dáte odběr, nebo na našem webu, buď se na něj dívat, anebo tam je okýnko odběr videí e-mailem. To je skvělá věc, protože to mám pod kontrolou já osobně, ne YouTube. Já to mám osobně pod kontrolou, takže vám zaručuju, že budou chodit tam všechny nový videa a že žádný nestratíte. Takže doporučuji si tam zadat svůj e-mail a skrz to se na naše videa dívat. Jsou samozřejmě stejný v obou místech. Nebo nás můžete sledovat na Twitteru, nebo dáváme videa taky na Facebook se pvhd. Odkazy máte v popisku videa nebo na našem webu. Můžete se k nám přidat. Viděli jste našeho nového redaktora. A no, zatím nemáme jiný nový lidi, ale připravují se, pravděpodobně tady budou. A můžete právě dělat přesně to, co dělá třeba Rafael. Nebo co můžete být třeba náš kameraman. Chystáme pro vás ještě nějaký nový náborový video, kde to řekneme všechno úplně jasně. Ale i do té doby, když nám napíšete na náš e-mail metrobus@metrobus.cz, tak si s vámi rád popovídám a řeknu vám,
jak to chodí, co bychom od vás potřebovali, co musíte umět. Ale nemusíte toho umět jako převratně moc. Když to neumíte, tak vás to zkusíme naučit. Když budete ochotný se snažit a rozvíjet se. Poslední zajímavá věc. Přidali jsme se na takovou zajímavou službu, která se jmenuje Flutter. Ona je už pár let stará, ale teďka na podzim vyšla i nová verze. A to je takový doplněk do prohlížeče, který si můžete přidat. A skrz něj můžete přispívat na internetové autory. Dělá to automaticky a přispívá to všem prostě lidem na YouTube a na internetu, různým novinám a tak. Takže pokud byste nás chtěli finančně podpořit, a nejenom nás, právě zajímavé, že to podporuje i další lidi, tak to jsem vám jenom taky chtěl říct. Jsme tam a oceníme to, když nás podpoříte. To asi všechno. Z toho zase tolik nestalo ten minulý rok. Tak se těšte na naše další videa. Pokud půjdete na Den Pit, tak se těšte tam, že nás potkáte. My se taky těšíme. A asi se s váma rozloučím. Zase se uvidíme za rok. Tady někde na Krejcárku. Hezký den.